Už je čas? Dělej úvod. Zkusme to. Kolikátý máme roční 56. Podle stavu prezidenta to jde 90. Stále vyrazí a my mu budeme padat. Tomu nestačíte. Jeho šlépejích se nedá jít, jeho šlépejích se dá pouze kulhat. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, aby jsme vás přivítali na 47. ročníku veterán rally Křivonoska. Co se týče fotografování automobilů, nutno si připomenouti, že odehrává se ve značné rychlosti, takže jest nutno použíti ku snímku nejprudší moment, jaký v přístroji dá se docíliti. Doporučuje se fotografovati šikmo ku směru jízdy vozu vždy z větší vzdálenosti, aby obrázek byl třeba malý, ale náležitě ostrý. Ku snímku vybíráme si co možná místo v zátočce, kde obyčejně rychlost automobilu se zmenšuje. Při tomto nutno dbáti největší chladnokrevnosti, aby spoušť stiskla se v okamžiku, kdy vůz nalézá se v samém středu pole přístroje. Neboť zde velmi snadno se stane, že na obrázku objeví se jen některá část automobilu, buď přední nebo zadní. Paragraf 42. Šeří-li se a pokud tma trvá, nepřekáží-li mlha rozhledu do dálky, musí hořeti světlo v signálových svítilnách u všech jízdních synostrojů. Organizátoři letos vypsali samostatnou kategorii pro motocykly značky Indian. Přihlášeno bylo 24 strojů. Thank you.
Všimněte si, že vůz je v původním stavu, takzvaný nálezový stav, takže dochovalý originál barva, originál pneumatik, originál kola a i originál šofér. Jeden zhruba 100 km za hodinu a potom brzdí kilometr a půl.
dovolte mi, abych vás přivítal na vyhlášení výsledků 47. ročníku Mezinárodní veterán